a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer, děkuji. Děkuji, úctivě. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, premiér náš byl na Slovensku, což je taková hezká tradice, že první cesta do zahraničí je na Slovensko. Ale bohužel jsem se právě dočet, že se tam dozvěděl, že v rámci zpřísnění těch daňových úniků na Slovensku a vůbec, řekl bych, určitý přísnosti na podvody a podobně, se dozvěděl na Slovensku náš pan premiér, že hodně podvodníků se teď stěhuje do Čech. Takže já bych chtěl poprosit naše slovenský přátelé, jestli by mohli být tak hodní a malinko je tam zdrželi. My bychom se tady zatím mohli pokusit udělat něco proti podvodníkům taky. Ale jak jistě víte, v Praze se dneska zatýkalo, to jsou vždycky takový slavnostní dny. A celá země je taková povznesená. Já myslím, že to není z té nějaký osobní nevraživosti vůči těm zatčeným, ať už je to kdokoliv, i když tentokrát je to dost hustý. Ale že to je z takový naděje, že vlastně konečně bude spravedlnosti učiněno zadost, nebo že začne fungovat právo. Ono teda na druhou stranu zatčení samou o sobě ještě nic moc neznamená, že jo, protože pak je obvinění, pak je obžaloba, pak je soud. Pak je třeba takovej soud, co řekne, že poslanci můžou dělat, co chtějí, protože mají takovou imunitu, že na ně není. Ale stejně je v tom kus naděje, že právo začne fungovat. Trošku smutná zpráva je, musím říct, že i když toho člověka pak odsoudějí a zavřou, tak promiňte, ale já když dneska vidím záběry z věznice, tak ono to vypadá jako z tříhvězdičkovýho hotelu. Takový levnější turistický hotel. Tam se vždycky usmívají nějaký chlapy, má televizi, obrázky, postel, tam sedí rodina. Ty lepší mají i mobil, že jo. A člověk si říká, proti těm kriminálům, co bejvali, ono se tak není čeho bát, takže dřív byl člověk poctivý trochu i ze strachu. Dneska musíme být poctiví jenom z přesvědčení.